Ahoj sportáci, všechny zdravím. A že jste si mysleli, že budeme na hale, jo, během poločasu losovat všechno, ale my jsme se vydali přímo do cíle válečnického sprintu. Přímo do cíle, kde se běželo. Byl start, zpátky přiběhnete, je cíl. A já vám teď budu něco ukázat. Tady vyrostlo na topemu, co tady je, pár cen. Máme ceny od Kocoura, od pivovaru Nomad, který je tady z Děčína, od válečníků, spousta věcí, které vyhrajete vy. Basket Vansdorf neskutečně pracoval. Ale to tady vidím. Tady normálně, když se podíváte, tak dobíhá i válečník. To je neskutečné. Válečníku, co tu děláš? On nemluví. Válečníku, prosím tě, pomůžeš mi s losovačkou? Ne tou karlovarskou, ale tou naší děčínskou, opravdovou. Super, hele, tak já... Mám pytel, je to dobrý. Já si sundám pytel a v tom pytli je spousta jmen z Chomutova, z Vansdorfu, Teplic, Děčína, český lípy, všichni se zapojili. Je to skvělý. Několik desítek lidí, kteří běželi buď náš tady válečnický sprint, anebo sprint v těch městech, které jsem jmenoval. Takže já o tebe budu chtít jednu věc. Můžeš se tady strčit za tím vanďáckou vlaječku, jo? A tady, hele, pojďte se, kolik tam je, já vám to klidně ukážu. Pojďte se těch jmen, je jich tam fakt jako spousta. Je jich tam spousta a my budeme losovat. Vylosujeme vždycky jméno, někteří dělali zvlášť skupiny dětí, zvlášť skupiny dospělých. My jsme to tak jako smíchali a budeme doufat, že nám to nějak vyjde. Tak pojďme losovat. Teď stejně nevidíš, stačí to vytáhnout. Podívej se, hnedka první vyhrává Johana Ekrtová. Tak co dáme Johance? Třeba limči? Dáme jí limči? Tak jí dáme limči. Dáme jí limči a přidáme i válečnickou krabičku. Ale ne tuhle, ale pozor, já vám ukážu tam ještě jednu tajnou. A jí dáme růžovou. Tak, jedeme dál. Tohle si schovám do kapsičky a jedeme dál. Můžeš losovat, pojď. Je pečlivý. Takže někdo tady z vanďáků a je to, nevím jméno, ale je to sporták Hrabák. To znamená, že tomu dáme, co takový pytel od válečníků, vak na záda, přesně takovýhle, který tady mám já. Bude se ti líbit, snad jo, dáme mu vak. A mohli by se mu přidat i ty limči, který zná, ne, co? Dáme mu i ty limči, tak mu dáme i limči, super. Když už tam v podstatě je, viď? Tak pojď znova, jedem. Taky dospěláka taky ne, samý děti. Hele, Děčín, Kučírkovi, a ty jsou tři. To je mamka, syn a syn. Skvělý, takže maminka, ta dostane asi multipak pivečka, jo. To je pro tatínka spíš, ale jo. A klukům bychom mohli dát asi limči, ne? Společně, já myslím, že jo, dáme jim limči. Oni krabičky určitě mají, tak jim dáme limči z vanďáku, ať ochutnají ty vanďácký věci. Jo, od pivovaru Kocour. To se nám vybila baterka, ale to je úplně v pohodě. My pokračujeme dál, to je docela zima, jo, ale pokračujeme dál a jedeme dál, tak koho? Teplice, Jakotkovi, mamka a synátor. To znamená, že synátorovi bychom mohli poslat co takovou válečnickou hru. Já si myslím, že to by bylo dobrý, co válečníku, co myslíš? Pošleme mu válečnickou hru a mamce, možná to nebude pro mamku, ale pošleme děčíňáka, několik těchto lahví děčíňáka posíláme do Teplic od pivovaru Nomad, který je tady v Děčíně. Takže tady bude mít mamka, buď to vypije mamka nebo tatínek, to už je jedno. Tak, jedeme dál. Schovávám si do kapsičky. A co nám tam vylosuješ dál? Teplice. Červencl, je to možné válečníku umíš jíst? Neumíš, no to je jasný. Červencl, tatínek a syn, skvělý. Takže tatínkovi opět, posíláme děčíňáka do těch Teplic, co tam bude hrnout, toho děčíňáka, ten to musí ochutnat. Tatínkovi posíláme a synátorovi by se mohli poslat něco od válečníku, co pořádnýho. Co třeba ten pytel? Pytel by šel, posíláme pytel. Synátorovi posíláme pytel a jedeme dál. Co si tam bylo spíhat, když bude nám to padá válečníku? Na to jsou věci. Tak, co to tady vylosovali jsme dál?
Tereska a Anetka Havlíkovi. I s časem, skvělým časem, a je to z České Lípy. Je znova z České Lípy. Takže z České Lípy, ségry. Já bych jim poslal limči jedny, co? Ale přidal bych i ty krabičky. Co? Přidáme krabičky. Takže mají limči a krabičky, růžový samozřejmě. Tohle tady vrátíme a ještě jedeme dál. Potřebujeme nějaký rozpěláka a dáme ještě to pivko někomu. Pojď. Vansdorf. Sporták Drančák. To znamená, hele, co my jsme mu dali? Co, jak to vidíš? Pošlem tam jednu hru ještě. Pošlem do Vanďáku. Hele, poslali jsme jednu hru do Teplic, pošleme do Vanďáku. Jo? Takže do Vanďáku opět posíláme válečnickou hru. Válečnickou hru. Tak, Limči asi znají ve Vanďáku, ty jejich. To dáme někomu jinému. Co? Dobře. Jsme opět zpátky, ty telefony nás dneska dávají. Ale v pohodě. Jedeme dál, pojďme rychle dál. Není čas už. Zima taky. Děčín, Novotný. Pozor, ale to je mamka, taťka a nejspíše dvě holčičky. Takže gratulujeme, a to bude velký. Já bych tady viděl. Kocoura, co? Pivo, multipak. Ale viděl bych tady i děčíňáka, protože to je mamka, taťka, že jo. Víno nemáme bohužel pro mamku, ale děčíňáka si určitě dá. A pak bych viděl pro holky... Tyjo. Dáme krabičky? Nebo limči? Co? Taková ale celá rodinka, že by si udělali party. Dáme jim limči. Jo? A přivalíme jednu krabičku růžovou. Jednu, ale to se pohádaj, segry. Jo? Ať se řídí. Jedem dál, šup, rychle. Teplice, Bartoš, otec a syn. Ha, to znamená, to je rychlý. To je děčíňák. To je jasný děčíňák. Jo, Teplice, děčíňák. A mladýmu by se mohli dát krabičku. Co? Dáme mu krabičku, ať má všem chodit. Jestli teda začne někdy chodit do školy, nevím kolik mu přesně let, tak ať chodí pak do školy s krabičkou válečnickou. Tak, jedem dál. Děčín, slečná paní Přibylová. Tak, ale když je z Děčína a Přibylů, to jsou atleti. Ale ty si dají určitě děčíňáka a pivo. Dneska tady mají vlastně závod dneska. Dneska pořádají závod. Skvělý. Dneska tady bude závod nahoře. Takže posíláme děčíňáka z pivo a runomát. Jo, počkej, já nelosuju, ty losuješ. Já už jsem chtěl losovat. Pojď poslední, jednu, dvě ceny a jdeme. Ať tady zmrzne. Už jsme jich losovali hodně. Navrátil. Pan Navrátil z České Lípy. Tak mu pošlem kocoura. Dáme kocoura. Tak, a poslední cenu, pojď, nějakou poslední. Vansdorf, dospělý Javorek. Takže, no tady jsou kolegové, ahoj. Zdravím, čau. Tak, a tady děčíňák, dostanou děčíňáka, dostanou pivo z Děčína, do Vanďáku. To je všechno, asi. Není? Aha, není. Speciální cenu máme ještě. Máme speciální cenu, kterou byl, vlastně mě překvapil skoro jeden z prvních. Tady byl vlastně rytíř, který běžel tady celý okruh. S normálně v brnění. A já jsem udělal teďka průšvih, že jsem zapomněl na hale, jako jak se jmenuje, jo. Ale my to dodáme. Prodáme jí fotku a ten vyhrává speciální cenu. Dostane válečníka, pár kousků válečníka, docela dost, aby se poměl a bude to dobrý. Takže to gratulujeme, to je speciální cena od nás hnedka bez losovačky, protože si to zaslouží. Ten člověk vytáhl jsem vybavený s mečem, skoro jak náš válečník vypadal, akorát to mě o trošku těší. Tak, teďka bych vám chtěl hlavně všem poděkovat, protože vás bylo opravdu spoustu, kteří jste to běželi. A to jak tady, v Děčíně, tak i v České Lípě, ve Vanďáku, v Chomutově. No, Chomutov se trošku loudal, Teplice výborný, takže super, děkuju, společná akce, úžasná, já doufám, že takhle budeme spolupracovat i v basketu, že se začneme někdy hrát, že se uvidíme na trénincích, na zápasech a že to bude skvělý. Takže díky a fanděte druhým poločase, komu? Válečníkům. Čus!